Chybí ti koncerty, divadlo a výstavy stejně jako nám? Pozvi si umění k sobě domů a staň se třeba hercem na umělecké fotografii. V Masarykově kulturním domě je instalována výstava divadelní fotografie. Její součástí jsou snímky fotografa Miroslava Páska, zachycující divadelní scény, které jste mohli v posledních letech vidět na Mělníku. Než se dveře kulturního domu znovu otevřou, vybíráme fotografii z představení, v němž exceloval před lety tanečník a mim Radim Vizváry. Staň se i ty hercem a vytvoř scénu, kterou vidíš na fotografii. Snímek nám nezapomeň poslat. Bavte se s uměním, i když je v karanténě.